요 때부터 백남해. 나의 차. 뭔가? 오. 또 저도 뭐 없이 시대래. 그때 이제 뭐 하죠? 두때. 보비. Tak sorry, dávky, vole. Aby to skořelo, ale... Si si přepomenu. Zvuk ve formátu MP3. Jinak je všechno MP4. Takže znovu. Tak jdem na to. A dám si. To jsem stihl koupit, než zavřeli krám. Jsi plnoletej, to. Dělej si, co chceš. Co pak, že to přestalo hrát? Jo, takhle, to zkoušíš si, že to hraje tady. Aha. Kdo ve formátu? Tak to nařeš, tak prostě přetáhneme Tomáše v domobilu. A A jako v 7 je domluvená další chlastačka. Jo. Dvě bedny. Kdo omíral? Tak se tomu nedává, žádný vole, videoklipy tam nechce, vole. Ale ono to přeformuje to. Kde mám? Čekej. Skandál. Čo? Prostě utek. Ne, to jsme neutek. Ale za chvíli něco poletí vzduchem. Takový malý hranatý stříbrný. Malý hranatý stříbrný. To rychle na těm oblíká. Malý stříbrný a hranatý. A pesek kde? Tomáš, to ti do ruku nepatří, poznal jsi včera. Je to vip.